Zlatí slavíci. Zlatí slavíci. Zlatý oči, který tohle interview uvidí. Zlatí slavíci, zlatí slavíci. On se řekne, napiš interview, interview. Původní, vtipné, neotřelé, aby se líbilo. Teď aby se líbilo, že? Aby se líbilo. Všem, aby se líbilo. Když už to tu kolikrát bylo, tolikrát to, a párkrát se to i povedlo. A šéfredaktor nečeká. Slavíci. Zlatí slavíci. Nejde to. V takovém případě nezbývá, než zavřít oči a snít, neusnout a snít. Přeju vám dobrý večer. Hlásíme se vám ze studia 2 Československé televize v Praze na Kavčích horách. Ve studiu 2 6 let natáčíme televizní klub mladých a troufám si říct, že tu prošla spousta lidí, spousta hostů. Připravili jsme jakousi improvizovanou tiskovou besedu a abych to upřesnil, do té míry improvizovanou, že těch, kterých se budeme ptát, těch se jaksi nedotkli zatím otázky, které budou položeny, neví, na co se jich přítomní redaktoři budou ptát. Ti jsou tu v prvé řadě, prosím, aby kamera představila redaktory časopisu Mladý svět. Po odstoupím v druhé řadě pak sedí redaktoři televizního klubu Mladých. To proto, že se blíží chvíle, ve které chceme vyhlásit vítěze čtenářské ankety Zlatý slavík 1983. Ankety, kterou každý rok vyhlašuje redakce časopisu Mladý svět ve spolupráci se Slovenskou směnou na neděli. Najdi to, rychle si najdi to, hledej a najdi to, teď co mám já, Na třetích místech v anketě Zlatý slavík 1983 se v kategorii skupin umístila skupina Plavci. Pěkně vítáme. V kategorii mužů dva chlapci, Petr Kotwald a Stanislav Hložek. V kategorii žen Helena Vondráčková. Tleskáte na přivítanou a kdybychom se chtěli jak dlouho dívat do dveří, kudy by měla vkročit, nedočkáme se, to protože má své koncertní povinnosti v Německé demokratické republice. Tak, pustme se do tiskové konference. Prosím, kdo má otázku pro skupinu Plavci? Josef Velek, kluci, Mladý svět. Kluci, já jsem spočítal, že je vám 265 let dohromady. Co říkáte letopočtu letošnímu? Hezký, kulatý, dobrý, takový. Hezký, a bavíte se v kapele někdy o tom, že stárnete? Že by? Tak občas se bavíme, no, ale zase na druhou stranu, když jsem se tak koukal na lidi, kteří ještě čekají, kteří se mají přijít, tak si myslím, že jsme dost mladí. Dvěma lety, nebo před třemi vlastně, jste změnili trošku svůj styl, že jste přešli od té tradiční vaší tvorby a projevu na takový ten na tu tvrdší country. Chcete u toho zůstat a máte v plánu nějaké další změny? No tak změny určitě nerádi bychom u toho zůstali, protože s příchodem Jirky Kaleše a Jirky Jiráska do naší kapely, myslím zase, že se trochu jedna, která se změnil, sound jako naší kapely, myslím, že nám se to líbí a doufáme, že to líbí divákům. Prosím, ptejte se chlapců Petra Kotwalda a Stanislava Hloška. Milan Vacek, TKR. Kluci, napadlo vás někdy se trhnout od sebe? Bez ohledu na to, že tady máte kapelníka, zkuste říct, jestli byste chtěli zpívat někdy solově. No já si myslím, my teda 2 nebo 3 roky děláme tohle, že děláme spolu a začínali jsme opravdu jako sbor Hanky, že jo, opravdu jako sbor. A nikdy to nemělo být nic jiného a v podstatě to, že k tomu došlo, to jako byl takový nějaký postupný vývoj a my jsme jako rádi, že vůbec tohle dělat můžeme a že to teda děláme v té kompozici nebo v tom stavu, s tím jako, no, že prostě jsme tak, jak jsme, jo. Luboš Beňák, Mladý svět. Petře, ještě studuješ, ty jsi studoval na elektrofakultě, na denním studiu. Ano, mám individuální plán studiu, denním studiem,
vysokou školu elektrotechnickou, obor dálkové zpracování dat. Ale to bych měl končit. Jak se tohle dá stihnout? No, je strašně chytrý. Ne, to je jedině s ochotou jako těch, co jako mě učí a že jsou na mě hodný. No, že jako mám tu možnost mít ten individuál. To, o čem zpíváte, je obrazem toho, o čem přemýšlíte, anebo ty dvě věci oddělujete? No, já třeba si myslím, že v poslední době přece jenom děláme písničky takový, že opravdu jako člověk nad tím může už i přemýšlet a to mám docela z toho radost. Který máte na mysli? Já teda řeknu jenom dvě, ta jedna se jmenuje V pohodě a ta druhá se jmenuje Ošklivě malé káčátko. V pohodě, trochu díky náhodě, nejsem na ocet, už znám děti z více. V pohodě, pokud díky pepodě, v dešti utíkám, už teď mám rýmu, kotce potříkám. V pohodě, trochu díky náhodě. Zvídavý novinářským otázkám neujde ani třetí v kategorii žen Helena Vondráčková. Říkal jsem, že není přítomná, ale televizním kouzlem. Otázky uslyší. Ptát se bude Roman Lipčík z Mladého světa. Ja, halo. Ich wünsche mit Helena Vondráčková. Sprechen. Dobrý den. Dobrý večer, tady je Roman Lipčík z redakce Mladého světa, ale volám vás ze studia, kde točíme televizní klub mladých. Já jsem momentálně v NDR, v hale, a vystupuju tady společně s Jirkou Kornem. A jste tam v hale v NDR sama? No, jsem tady momentálně se svým mužem, ale vzhledem k tomu, že v Praze probíhá natáčení dlouhohrající desky, tak se chystá na pár dní vrátit se domů. A co tomu také říká? Když vy pořád cestujete, jste pořád někde mimo a on musí být kolikrát v Praze sám, anebo naopak v NDR sám a vy jste v Praze. Jak se takhle, jak si to vysvětlujete mezi sebou, jste spolu? No tak, je to takhle. V podstatě to máme celkem ideálně vyřešeno, protože Helmut právě hraje v orchestru Gustava Broma. A vlastně všechna představení, které děláme společně s Jirkou Kornem, tak tam on vystupuje taky, tady hraje na baskytaru. Takže v podstatě nejsme oddělení. Daleko horší to bylo dřív, když jsme ještě nebyli manželé, protože Helmut hrál ve skupině ETC Franka Schwebla v NDR a já jsem třeba vystupovala v Polsku nebo v Sovětském svazu nebo u nás a viděli jsme se jednou za měsíc, takže naše situace se, dá se říct, rapidně zlepšila a jsme celkem dost spolu. No a je už tak dobrá, abyste si troufli založit rodinu? No tak to víte, je to u lidí našeho typu vždycky trochu problém a u žen zvlášť. No ale já mám takový dojem, že už teď nebudu dlouho na nic čekat a prostě nechám tomu volný průběh a uvidíme, jak se to všecko vyvrbí. No a my už jsme připraveni představit vám interprety, kteří se ve Zlatém slavíku 1983 umístili na druhých místech v kategorii skupin bratislavská skupina Elán. V kategorii žen Marika Gombitová. A v kategorii udatných mužů Miroslav Žbirka. Jaroslav Major, Mladý svět. V letošním ročníku Zlatého slavíka je na druhém místě slovenská skupina, slovenský interpret, slovenská interpretka. To je vlastně taková situace, kterou jsme tady ještě nezažili a o které se nám před 5 lety ještě ani vlastně nemohlo zdát. Aha, no tak já si myslím, že na to je odpověď správná, že ty Slováci mají v poslední době asi viacej elánu. Proč vy jako skupina Elán jste museli čekat na tuhle tu chvíli
vlastně teprve v loňském roce jste byli druzí, že jste na to čekali tak dlouhou dobu, že vlastně hrajete 14 let už spolu. Tak na to je zase správná odpověď, že my jsme nečekali na úspěch, ale na aparaturu. My jsme chtěli něco dokázat a proto jsme potřebovali na něčem hrát. Začali jsme robiť na stavbách, kopali jsme kolejnice, kopali jsme, potom jsme hrali vo vinárniach v Bratislave a postupně hrali jsme v kluboch a tak ďalej. Postupně jsme si na tie nástroje, na tú aparatúru zarobili a potom jsme začali robiť vlastnú muziku. Čiže bolo to, ako mali jsme ten cieľ stále pred sebou, čiže nebolo to nejaké, akože robiť iba na aparatúru. Bolo to, robili jsme to pre niečo, vedeli sme. Takže bolo to aktívne to čakanie. No a každá aktivita si myslím, že človeka fakticky rozvíja, že to nebolo, že sme čakali, až kým spadne niečo z neba. Proste makali sme, no. Chci se zeptat, nemá někdo z vás chuť tu cestu svoji někam uhnout? Hrajete prakticky pořád stejnou hudbu? Se hlásí? Tak, ano. Tak to říkají. A já. Ty 14 rokov, to aby bylo jasné, že my fakticky jsme začali hrát spolu, když jsme mali 13 rokov. Takže tých 14 rokov hrajeme už od tých 13 rokov, od 8. triedy na základnej škole. No a profesionálne ako pôsobíme spolu len 3 roky, kedy sme začali aj svoje vlastné pesničky hrávať, aj tento repertoár a dá už je to 4. rok. No tak uvidíme, jak to pôjde ďalej. Prosím. Není mnoho kapel slovenských nebo českých, které hrají původní české a slovenské písničky. Je přece lepší nebo jednodušší hrát oskoušený zahraniční repertoár. Proč vy děláte právě ty slovenské? Lebo poprvé jsme Slováci a po druhé, keď jsme začínali teda už robiť tu vlastnú muziku, keď jsme mali tu aparaturu a všetky tie problémy trošku za sebou, tak nám navrhovali alebo doporučovali takí rôzni ľudia, že je to takto lepšie začať s tým hitom, že sa ľahšie presadíme. No ale my sme tak nezačali, my sme začali robiť vlastnú pesničku, prvú sme urobili vlastnú skladbu a s ňou sme teda aj prerazili. Hneď sme sa teda aj presadili, no a potom už išli teda ďalšie. Takže my sme v živote, a teda keď sme robili už koncertne, sme žiadnu preberanú skladbu ani nehrali, nenahrali, proste sme len vlastnú muziku robili. Slovo máte vy, kteří se chcete zeptat Mariky Gombitové. Lékař, který vás operoval v Moskvě, vám nedoporučil věnovat se zpívání. Je to pravda? O této operaci a vůbec o zdravotnom stave by jsme se v také příjemné atmosféře už nemali bavit, protože už se o tom napísalo dost. Vy jste volně, kromě Bratislavy, pokud jsem dobře informován, hrála dvakrát v Praze, v Lucerně. Vydala jste dvojalbum. Občas jste byla vidět v televizi, v rádiu se hrajou vaše písničky, nicméně vaše aktivita je těžko srovnatelná s těmi šňůrami, co třeba teďka říkali kluci z Elánu. A za těchto okolností jste pořád na druhém místě v tom slavíku, což je, myslím, velmi, velmi vysoko. Čím si to vysvětlujete? A vy? Co si myslíte vy? Mně se líbí, jak zpíváte, ale vím, že lidi mají krátkou paměť. Já bych se vám na to povedala asi toľko, že já jsem ráda, že jsem si udržela svoje publikum. A prečo? Tak to by muselo asi publikum odpovedať za mě. V písničkách, v kterých zpíváte, je určitá hloubka, kterou dost těžko může vyspívat někdo, kdo určitý věci neprožil. Takže bych se chtěl zeptat, jestli o těch i vážnějších věcech zpíváte úmyslně, vědomně a s určitým smyslem, anebo to náhodně vytryskne. A myslíte si, že keby som mala od tých 5 rokov viac, že by som tak nedozrela? To je tiež takáto závažná otázka. Keby sa nebolo stalo toto a za tých 5 rokov možno by som spievala možno ešte lepšie, pretože by som sa mohla oveľa viac realizovať ako v tejto situácii, pretože koncerty dávajú spevákovi strašne veľa. Je to priamy styk s publikom, tam sa človek učí, realizuje čo, ako. Ja sama na tom, to vidím proste na tom, keď som začala teraz odapríla pracovať, síce vystupuje málo, ale predsa viem, čo mi to dáva, takže asi stačilo. Tak nejak. To, že ste začala psát vlastní melodie, vlastní písničky, je to pro vás jako vyjádření vašeho vztahu? Je to to dozrání, o kterém jste mluvila? Svoje pesničky človek rozumie najviac, pretože vklada do seba vlastne
celého, proste rozumie jej najviac, čo chce vlastne povedať tou pesničkou. Ťažšie je dostať pesničku od iného autora a pochopiť toho autora, čo vlastne od neho chce, od toho speváka. Ja osobne prispomeniem spoluprácu s Jankom Lehockým, áno. Skutočne dosť dlho mi trvá, aby som pochopila celú pesničku, potom Kamilov text a aby som proste mohla vyjadriť to, čo oni chcú. Čiže pre speváka, ktorý si sám píše, každopádne si myslím, že je to ideálny spôsob vyjadrenia, teda najideálnejší. Každá lavica niečo skrýva, každá lavica niečo skrýva, ukrie každú vec náš verný spojenec. Každá lavica niečo skrýva, každá lavica niečo skrýva, a naše poklady tie nikdy viacej nezradí. Pustme se do otázek pro Miroš Birku. Ne. Prosím, kdo? Jan Dobijáš. Před rokem, když si vyhrál, tak se všichni ptali, jako jak je možný, že Miroslav Žbirka je první. A dneska se možná stejní lidé ptají, jak je možné, že Miroslav Žbirka je druhý. Mě by zajímalo, co si na to odpovídal a co odpovídáš teď. Když jsem minulý rok získal toho Zlatého Slavíka, tak hned po tom, jako jsem si ho získal, jsem si tak nějak vnútorně povedal, že si to nebudem nějak připouštět příliš jako k srdcu. Diváci u obrazovek si všimnou, že nemáš brýle. A čakal jsem tuto otázku. Je to de facto náhoda, že tu teraz sedím tak. A omlouvám se všetkým tým, kteří by ma chceli vidět v okuliách. Vlasta Žehačková. Jakou svou vlastnost Miroslav Žbírka nesnáší? Jedna z takých vlastností, které si myslím, že mi vadí, že mě osobně, že si priveľa věcí berem príliš k srdcu. Jak vůbec vypadá perspektiva Miroslava Žbirky na rok 84? Ja si myslím, že samozrejme neviem, čo všetko sa hovorí, ale čo sa týka o spolupráci s Limitom, tam by som to trošku tak upravil, pretože sa nejedná vlastne o spoluprácu s Limitom, ale de facto sa stále cítim súčasťou Limitu. Čiže ja nespolupracujem s Limitom, ale som v Limite a zároveň som samozrejme Miroslavom Žbirkom. Soustřeďte se prosím, naše dnešní setkání vyvrcholí vyhlášením Zlatých Slavíků 1983 v kategorii hudebních skupin, skupina Olympic, prvé místo. V kategorii žen zasloužila umělkyně Hana Zagorová. V kategorii mužů zasloužilý umělec Karel Gott. Prosím šéfredaktorku časopisu Mladý svět Olgu Čermákovou, aby vás dekorovala.
skutečno, že hrajete pro generaci o pár let mladší, než jste vy, vás naplňuje uspokojením, nebo vám trošku vadí? A nebo je vám to jedno? Naopak je to strašně příjemný. Já si myslím, že je bezvadný, když hrajeme vlastně letos na 20. sezónu, jak říkáme, oko bere letos, tak je příjemný, když zjišťujeme, že třeba publikum, který chodilo na nás, tím rozumím teda věkový publikum, který chodilo na nás v roce 63-64, tak opět chodí dneska prakticky to samý, jo? Což je fajn, že s náma nestárne publikum. I když dneska už velmi často a z ústa chodí odpoledne třeba rodiče s dětmi, protože dětem už je dneska třeba nevím, 15 nebo 14, zatímco rodičům je něco kolem 35, čili pamětníci vlastně. A tam dochází taky určitý umístění generací, to je takový nový prvek našich fanoušků, ale jinak je to samozřejmě milý, když chodí malí lidi. Akceptujete případnou kritiku svého syna? Jistě, kritizuje. Syn je velmi můj dobrý kritik, on teda trošičku, mám pocit, že má ke mně, jak bych řekl, takový odlišný, jak bych to vysvětlil nejlíp. Mám prostě pocit, nechci říct, že se mě bojí, to ne, jo. Ale má strach. Mám pocit, že přeci jenom nějak jako táta nebo osobnost, že si mě nějakým způsobem váží, že se bojí mě říct třeba nějakou úplně přísnou kritiku, takže jeho největší kritika je takový, když řekne jako, no je to docela dobrý, tak vím, že to se mu strašně nelíbí. Slovo bude mít zasloužilá umělkyně Hana Zagorová, kdo se zeptá první. Radek Jon. Jste po sedmé vyhlášena v anketě nejpopulárnější československou zpěvačkou. Nemáte pocit, že až jednou budete druhá, že to vaše okolí bude brát jako strašlivý neúspěch? Já si myslím, že lidi, kteří mě mají rádi, těm to asi tak moc vadit nebude. Protože já se domnívám, že jestli mě mají rádi, tak mě budou mít rádi přesto. No, ale jestli myslíte okolí úplně z jiné stránky, tak... Ty budou taky rádi. Ty budou taky rádi. Ty budou taky, a já si myslím, že to je docela zákonitej světaběh a myslím si, že je zbytečný dělat tragédii z toho, jestli je někdo první nebo druhý. Já si myslím, že záleží na tom, jestli to děláte rád a jestli máte dobrý pocit z toho, co děláte. Aničko, v čem si myslíte, že to je, že v podstatě vás milují a obdivují už i třeba tříleté, čtyřleté holčiči, jestli zpívají vaše písničky? Abych vám řekla pravdu, tak já taky nevím, čím. Je pravda, že takový, že opravdu malí dětičky na koncerty chodí, mě to nesmírně těší a mám z toho děsnou radost, protože mně připadá ten ohlas toho skutečně těch nejmenších dětí takový nejčistší. Je to krásné, když se právě včera dítě, zítra žena, plačky brání v letní trávě, dneska prvně políbená. Je to moudré, že ta louka první lásky nerozfouká, je dík jména. Polibek fandí láskám v oblacích, na mořích, magnetofonních páskách. Polibek, to je sláska. Světa lásky do svých očí, do svých dlaní, možná byl by jako nyní a možná tak jediný k nepoznání. Prosím o otázky pro zasloužilé umělce Karla Gotta. Rudolf Křesťan. My jsme, Karle, dělali nedávno rozhovor pro Mladý svět, pro číslo 4 a tam si mi odpověděl na otázku, zda máš nebo nemáš svůj vrchol před sebou, jednoznačně. Že si myslíš, že ho teprve máš před sebou. Mě by zajímalo, jestli je to přesvědčení, anebo jestli je to jenom zbožné přání. No to je velice jednoduchý. Já v tom prostě žiju, v tom přesvědčení a tím žiju, že vlastně to vrcholné teprve přijde. Protože kdybych, jak se říká, spal na vavřínech, tak to už jenom takové dožívání ze staré slávy a to by mě nebavilo, myslím, že kohokoliv z vás. Máte v kopě 19. zlatého slavíka. Můžete mi popsat vaši představu o tom vrcholu, jako víc slávy, víc peněz, 80 desek. Jak si představujete ten vrchol, na který čekáte? Představuju si ho v tom, že získám 20. slavíka. Protože když se řekne získal 20 slavíků, zní to jinak, než když se řekne 19. Karel Wagner z toho spadnul ze židle, ale... Karel ví,
Karel ví, že není na... To je akcent. Karel ví, že není na trochu skromnosti. Máte doma 19 slavíků. Jestli byste se zkusil, jako máte to okoukaný, že jo, toho ptáčka, ho popsat, jak vypadá ve skutečnosti. No je tam český granát, to je... Já myslím skutečnýho ptáčka, ne? Tak co máte 19? A tak, tak. Takhle. Říkal jsem zoologii. Žlutej. Vím, že dobře zpívá, jinak... A samozřejmě... To je asi to nejdůležitější. Má pro mě slova skoupá, já v rozpacích se koupám, zná, jak mě nejvíc raní. Já blázen chodím za ní, s tím zlomený má v patách, a tak tím Tak jak? Dobrý? Špatný? Už jsem chtěl říct, to se mi všechno snad jenom zdálo. Ale tady je to černé na žlutém. Text téhle písni jsem psal já. Nocí, sám a sám, a teď vážně trému mám. Já touhle písní jsem chtěl říct, že tě rád mám a nic víc, přestože znám jich na tisíc. Chtěl dát pouze slůvka upřímná, co v písni stále schází nám. Co se dá nahlas neříká, co se nás jen nás dvou dotýká. Já chtěl říct, že tě rád mám a nic víc, přestože znám jich na tisíc. Psal já tolik nocí sám a sám, a teď vážně trému mám. Text k téhle písni noční tmou psal jsem s krásnou předlohou a přiznávám tvou zásluhou.